všechno. Myslím si, že tohle stojí za komentář. Proto přecházím z mých zpráv teď do druhého pořadu, kde si můžu dovolit komentovat. Jenom na vysvětlenou. Kdybych v tom prvním pořadu moje zprávy komentoval, Rada pro rozhlasové a televizní vysílání by mě mohla popotahovat. Tady mě popotahovat nemůže. Ale na začátek tohoto pořadu nechci komentovat ty daně. Mimochodem, o nich jsme hovořili už mnohokrát. Tam nic moc objevného není. Abych to shrnul. Pokud by ty daně, tak jak byly schváleny poslaneckou sněmovnou, prošly, tak by to ve veřejných rozpočtech znamenalo v uvozovkách díru 130 miliard. 80 miliard to by byla díra nebo propad příjmu pro státní rozpočet. Přes 30 miliard by byl propad příjmu obcí a přes 10 miliard by byl propad příjmu krajů. Aby vám to vysvětlil, ono existuje takzvané rozpočtové určení daní. Jinými slovy, jaký poměr z vybraných daní je distribuován státu a samosprávám, tedy krajům nebo obcím. Třeba daň z nemovitostí patří 100% těm obcím. Z daně z nemovitostí, kterou zaplatíte na účet finančního úřadu, stát ani kraj nemá nic. Přísluší té obci. U daní z příjmu je to trochu jinak. Část z nich, ta největší, jde do státního rozpočtu. Část z nich, ta druhá největší, obcím, kde tedy ty zaměstnanci pracují. A část z nich jde krajům. Tohle všechno dohromady by stálo 130 miliard. Zachování 15% sazby z hrubé mzdy, nikoli v té superhrubé. A já myslím, že tohle už jsem tady vysvětoval mnohokrát, to není potřeba. Druhá sazba 23%, ovšem. 23% se týká příjmů nad 140 tisíc měsíčně. Upřímně řečeno, 140 tisíc měsíčně, takhle. Kdo z vás to má? A zvýšení slevy na poplatníka, to je ten pirátský návrh. Návrh poslance Ferjenčíka, který se prezidentovi republiky nelíbí. Tak, to bylo k těm daním. A teď tedy k jedné věci, u které jsem se tedy ráno strašně smál. Pamatujete si, blahé paměti, na člověka, který se jmenoval Kremlík? Ano, pan Kremlík byl ministrem dopravy. Skončil ve funkci za poměrně pohnutých okolností. První výbuch byl ten, že oznámil, že zadá výběrový řízení na e-shop s dálničníma známkama za 400 milionů. No, udělal se okolo toho obrovský bugr. To byla ta kauza s tím hackatonem někde v Holešovicích, kde ty kluci říkali, že to udělají zadarmo. Přišel tam pan premiér Babiš a říkal, že to je skvělý a že ten Kremlík je asi šílenec a že 400 milionů korun je spousta prachu a to by stát za nějaký e-shop se známkama neměl dávat. Ten Kremlík takovým chabým hlasem říkal, helejte, ale já, to není jenom jako e-shop, jo, to musí být ta databáze, kde jsou všechny ty zaplacené známky a jsou tam taky ty SPZky a celá řada jako dalších věcí, které se jako musí udělat, jo, to není tak jednoduchý a taky to musí být dost chráněný, aby ty data z toho neunikly a tak a nemůžu vám k tomu nic říct, protože je to v režimu tajný a prostě to nedokázal jako vysvětlit. Působil u toho za A jako blázen a za B jako zloděj. No, to působil. A tím neříkám, že je to blázen nebo zloděj. U tohohletoho Kremlíka se ještě zastavme. Pak na něj vyplaval nějaký průšvih, že nějaký advokát jménem Janoušek mu prej nabízel úplatek za to, že ovlivní nějaký tender na to mýto. A on si na to, že mu nabízeli úplatek, vzpomněl až pozdě, asi za 14 dnů a nahlásil to policii a ten advokát Janoušek říkal, prosím vás, já jsem mu nic nenabízel, to je blbost, on si to celý vymyslel. No, pravda je taková, že policie teď toho Janouška obvinila. Takže se zase ukazuje, že ten Kremlík jako asi úplně nekecal, jo. Kde určitě kecal ten Kremlík, jo? To byly okolnosti, které vyšťourali novináři. On si pořídil několik bytů. Jak se pak ukázalo, jeho osobní život nebyl úplně čistý. Měl několik partnerek, já nevím, jestli současně, a tak každopádně kupoval spousty různých bytů, který pak různě zanechával. A když to těm ženám, jo, a taky si koupil sám byt pro sebe, a když to ty novináři sečetli,
Ty hodnoty těch bytů, to se dá najít v katastru nemovitostí. Když si zaplatíte přístup, tak jsou tam kupní ceny každý nemovitosti nebo kupní smlouvy. A většina těch kupních smluv obsahuje tu cenu, za kterou se ta nemovitost koupila. No a novináři sečetli ty pořizovací ceny těch nemovitostí, odečetli od toho příjmy Kremlíka a vyšlo jim asi 8 milionů, že někde musel vzít. A Kremlík jako tvrdil, že neví, že to je jako divný a že si to někde půjčil a že si to půjčil od rodičů. To je takový podobný, pamatujete si na Stanislava Grosse, který si to zase půjčil od strýčka Vika. No a pak, když se zjistilo, že ty rodiče žijí prostě a že si 8 milionů těžko mohli ušetřit ze svého normálního platu, tak si vzpomněl, že ty rodiče si to jako půjčili od jeho kamaráda nějakého a jiného advokáta. No prostě se do toho úplně zamotal a Babiš ho vyrazil. Na jeho místo nastoupil můj oblíbenec, jo. Kde pak by byl, když ne na červený straně tabule? Můj oblíbenec, Karel Havlíček. Já vím, je to možná historický exkurs, ale ty věci spolu souvisí. Karel Havlíček už v té době byl ministrem průmyslu a obchodu. Pak se stal taky ministrem dopravy, potom Kremlíkovi, kterýho jsem vám ukazoval. Kremlík nebyl ministrem dopravy, Babiš ho vyrazil a novým ministrem dopravy se stal tadyhle Havlíček. Jehož hlavní činností je mluvit strašně rychle do televize a smotat pátý přes devátý. A taky se vyznačuje tím, že vysvětlí i nevysvětlitelný. No divíte se, že člověk, který vysvětlí i nevysvětlitelný, je takovej jako bratr v triku, nebo mat toho patra. A je naprosto nepostradatelný, nedivte se. Havlíček vysvětlí úplně všechno. Stal se ministrem dopravy a říkal, že už nebude spát. No ty samý novináři, který utejrali toho Kremlíka, jo, tak mu říkali, jak se to dá stihnout. Jo. Předchozí ministři dopravy říkali, že toho mají moc. A předchozí ministři průmyslu a obchodu říkali taky, že toho mají moc. No a vy teď budete dělat obojí. A on říkal, ještě máme zbytečnou noc, že jo? Kde všichni ostatní neministři dopravy spí. Já když budu ministrem dopravy, tak nebudu spát. A říkal, no. A budu vstávat ještě dřív než pan premiér. Možná takovej Havlíček vstává dřív než Špidla, který svolával zasedání vlády na 5. hodinu ráno. To teda nevím, co mu říkali ty ministři. No ale zpátky k tomu tendru. Ten tendr na ty dálniční známky tedy vznikl touhletou historickou genezí. Stál místo toho Kremlíka. Všechny ostatní věci, které vyplavaly na toho Kremlíka, by nevyplavaly, pokud by neprask ten 400 milionový tendr na ten e-shop. A ministr Havlíček říkal, pohodě, a to zvládnu. A udělal ten e-shop ne za 400 milionů, ale za 300 milionů. Jo. Tady se ukázalo, že ten Kremlík asi úplně nekecal, že to není tak jednoduchý. A že ty kluci z toho heketonu asi taky neměli úplně pravdu, že to je tak jednoduchý udělat ten tender na ten e-shop. Jinými slovy, takhle. Ministr Havlíček to nezadal nějaký soukromý firmě, ale státnímu podniku, který se jmenuje Cendis. Jo, opravdu, to existuje. Je to státní podnik, má svého ředitele. Takhle, ten ředitel toho Cendisu, který spadá pod ministerstvo dopravy a o kterém jste pravděpodobně nikdy neslyšeli, jo, tak se jmenuje Paroubek. Ten chudák, pane ředitel Paroubek, jo, je potrestaný životem dvakrát. Jednou tím, že se jmenuje Paroubek. A podruhý tím, že dostal na hrb tuhletu věc od ministra Havlíčka, aby zařídil ten e-shop s těma známkama. Ona to není taková legrace. Dneska je 1. prosince. A od 1. ledna už platí zákon, který říká, že máme mít elektronický dálniční známky. To znamená po letech letoucí, kdy jsme vždycky v mraze, v zimě, v prosinci nebo v lednu odškrabávali žiletkou tu starou nálepku a lepili tam novou, tak přichází nová doba.
doba digitální, kdy budeme mít elektronický ty dálniční známky. Ceny zůstávají stejný. 15 stovek za celý rok, za měsíc je to 440 korun a za 14 dní 310. To je stejný. No a tenhle ten pan Paroubek z toho Cendisu je potrestaný. Dneska ráno ministerstvo dopravy uspořádalo tiskovou konferenci, kde ukazovali, jak to teda bude, jo, s těma elektronickýma známkama. A snažili se veřejnosti vysvětlit, že tu známku dálniční si můžete koupit přes e-shop. Tenhle ten, za těch 300 mega, který dělá ten Paroubek, jo. Tenhle ten e-shop. Nebo si to můžete koupit na poště, a nebo si to můžete koupit na pumpě, ale ne na každý pumpě, jak to bylo s těma papírovýma známkama. Můžete si to koupit na státní pumpě. Kdybyste nevěděli, tak my máme státní pumpy. Ty státní pumpy, který vlastní to ministerstvo dopravy, nebo teda státní podnik Čepro, jo. Státní podnik Čepro vlastní pumpy, které se jmenují Eurooil, jo. A jedině ty pumpy Eurooil vám teda prodají tu elektronickou dálniční známku nebo nějaký kiosek nebo co no. Ale tady máme ten e-shop za 300 mega. A tenhle ten nešťastník, ten Paroubek, to dneska ráno novinářům ukazoval, jak to funguje. Dělal u toho různý vtípky a tak, aby se pak ukázalo, že to nefunguje. Představte si, dostanete zakázku za 300 mega, jo, za 300 milionů. A kvůli této zakázce na ten e-shop vyrazili ministra dopravy. To není žádná legrace, jo. A pak si zavoláte toho nového ministra dopravy, který vysvětlí všechno. A novinářům ukazujete, jak to funguje, a ono to nefunguje. To bylo geniální. Ten Havlíček, který vysvětlí úplně všechno, jo, tak to, že to nefunguje, vysvětlil tak, jak je zvyklý. Lhal, až se z něj kouřilo. Jo. On opravdu novinářům dneska povídal, že to bylo plánovaný. Jo? Že to bylo plánovaný, že to nefunguje. Protože chtěli tím zabránit přehlcení systému. Chápete? Tenhle ten člověk, ten se vykecá ze všeho. Já vám doporučuji, nevěřte mu ani slovo. Jo? Když to dneska zhavarovalo, tak úplně vážně tvrdil, že to nezhavarovalo. Že to jenom nefungovalo. A to, že to nefungovalo, je správně, protože oni nechtěli, aby se to přehltilo. Jo? Aby to spadlo příliš velkým zájmem těch zájemců o dálniční známky. Jo? Což je samo o sobě úplná hovadina. Jo? Nikdy na světě a nikde na světě se nestalo, že by nějaký server za 300 mega zahltili nedočkaví zájemci o koupi dálniční známky. Jo? Slyšel jsem třeba, že měl problémy server, který provozuje Instagram, když se tam přihlásila Jennifer Aniston. O tom jsem slyšel. Taky jsem slyšel, že při úmrtí kdejaké hvězdy mají problémy servery nebo zpravodajský servery na celém světě. Taky jsem slyšel, že byly problémy se zpravodajskými servery, když vyhlašovali nebo bylo rozhodnuto o americkým prezidentovi. Taky jsem slyšel, že problémy měl server ministerstva zdravotnictví, když se ohlašovali různý opatření, které se týkaly každého z nás. Ale nikdy jsem neslyšel, že by skolaboval normálně vedený e-shop na dálniční známky měsíc předtím nezačnou platit. Každopádně ministr té dopravy a průmyslu a obchodu a vicepremiér Karel Havlíček to povídal. Takhle, on ten ředitel Paroubek, jo, se potom prokec, že to není pravda, jo, že pan ministr kecal, jo. Že to skolabovalo, protože to nějak blbě naprogramoval, jo. Že ten software sám sobě dával spoustu různých úkolů, který neuměl vyřešit, a pak se celý po to. Tak, poučení z toho zní, nikdy nezadávej zakázky na software na prodej dálničních známek firmě Cendis. Zvládiší vede člověk, který se jmenuje Paroubek.
Teda s tím souvisí to, že nikdy nedělají předsedu vlády z člověka, který se jmenuje Paroubek, tím pana ředitele nechci nějak urazit. A za druhý, nikdy nevěřte ministru Havlíčkovi, když se vám snaží něco vysvětlit. Dost často kecá. Takhle, taky dost často mluví pravdu, protože těch věcí, který řeší, je moc, když vůbec nespí. A ještě zpátky k tomu covidu. Jo. Já tady dlouhodobě kritizuju počet testovaných. Každý den se vracím k tomu, že se málo testuje, že ten počet těch nakažených může vypadat jako pozitivní zpráva, ale na druhý pohled, trošku hlubší pohled, to taky pozitivní zpráva být nemusí. No, protože když se málo testuje, tak se také málo otestuje pozitivních. Ideální stav by byl ten, kdy nebudeme testovat vůbec nikoho a potom taky nebudeme mít vůbec žádného pozitivního. Ten vývoj tedy dobrý není, testuje se málo. Tady čísla za neděli pouze 6 tisíc. Kdybychom našli všechny pozitivní z těch 6 tisíc, tak by to bylo 6 tisíc pozitivně testovaných. Určitě by ministr zdravotnictví říkal, že situace je dobrá, protože máme jenom 6 tisíc pozitivních. No, možná jste zapomněli, ale máme národního, nebo měli jsme národního koordinátora pro testování. V dobách Adama Vojtěcha to bylo tak, že počet testovaných bylo klíčové číslo. A říkalo se, že testovat se musí co nejvíce, abychom případně zachytili co nejvíce pozitivních, ty bychom odizolovali a tím zmenšovali tu virovou nálož v populaci. No, jo, čo bolo, to bolo. Ten národní koordinátor pro testování dneska jaksi rezignoval. Řekl, že už to dělat nebude. Jmenuje se Marian Hajduch. Už to dělat nechce, protože ho prej nikdo neposlouchá. A v takovém případě nemá cenu být národním koordinátorem, když nemáte co koordinovat. Protože nikdo nic nechce testovat. No, to je tak k tomu, co jsem říkal. Když slyšíte, že situace je nadmíru výtečná, od těch tří výtečníků, a pak slyšíte, že národní koordinátor pro testování rezignoval, protože se testuje málo a nikdo ho nechce poslouchat, tak já k tomu závěry dělat nebudu. Já si o to myslím svý, jenom se ukazuje, já jsem vám to říkal, že to testování je naprosto klíčová věc. Já tedy doufám, že s otevřením obchodu, s otevřením těch služeb, restaurací a tak dále, ten tlak na to testování se zvýší, že tihle ty tři králové nějak lidi motivují k tomu, aby se co nejvíce testovali, respektive takhle. Měli by rozšířit počet lidí, kteří mají právo se testovat zdarma. Ať už by to bylo těmi drahými testy, které teď stojí 1700 nebo levnějšími, ale testování, počet testovaných by se měl zvýšit. To, že rezignoval ten národní koordinátor pro testování, to je teda blbý. A pojďme k událostem dne, který si velmi rychle oglosujeme. A jak je zvykem? Já ty události beru z denního tisku. Denní tisk je dobrá věc. Novinářům většinou nic neuteče a my si to můžeme oglosovat. Protože upřímně, nic jiného, než se objevuje v novinách, se nestalo. Možná ano, ale nemá to tedy celostátní význam. To je jednoduchá logika. Pojďme k prvnímu. Jo, právo. A každý den to říkám. A nikdo mě neposlouchá. Já naznačuju a naznačuju a nic. Dobrý noviny s blbým názvem. A ten první článek je zajímavý. A totiž ministr Blatný navrhuje změnu několika zákonů a jedním z nich je ten, který by rozšířil pravomoci hygienické správy. A ta hygienická správa by mohla v podstatě cokoliv, jo. Zavřít školy, zavírat obchody, zavírat provozy a dokonce sledovat pohyb nakažených lidí podle jejich mobilního telefonu bez jejich souhlasu. Tak jako potichu to prošlo. A není se co divit, že politici začali vřeštět a protestovat. Třeba
Marek Benda, ten nejlegendárnější poslanec, který v té poslanecké sněmovně je úplně od samého začátku, to je jako neuvěřitelný, od roku 1992. Ten ledas, co viděl, a tenhle ten říká, je to šílené, jde buď o nejapný žert, nebo o přípravu na další výměnu ministra zdravotnictví. Upřímně řečeno, jo. Na tom něco jako bude, jo. Pamatujete si, jak tu éroušku lidi nechtěli a jak kvůli tomu byl pokřik, že tu éroušku, tu aplikaci, kterou si stáhnete do mobilního telefonu, lidi nechtěli si instalovat proto, že měli pocit, že ministerstvo zdravotnictví nebo nějaký státní úřad může sledovat, kde jsou a co dělají. A to se lidem nelíbilo. Takže nakonec se udělala érouška, která tohle neumožňuje, která vás jenom upozorní na to, že jste v blízkosti někoho, kdo je pozitivně testovaný. A teď to chtějí šoupnout rovnou do zákona, takže byste ani nepotřebovali stáhnout si tu aplikaci. Oni vás prostě budou sledovat úplně jednoduše, protože v zákoně bude řečeno, že ten mobilní operátor jim ty data musí dát, když si o to řeknou. To je jako šílený, jo. A ten ministr zdravotnictví to nemůže vydržet, jo. To je blbost. To se zbouří politická scéna tak, že Babiš ho bude muset jako vyměnit, jo. Protože když tohle to navrhne, aniž by to nějak jako vysvětlil, jo, no tak je jasný, že on mu zase podlehne tomu tlaku Andrej Babiš a zase ho sestřelí. A ten ministr zdravotnictví, ten dělá tiskový konference jako pořád a vypráví tam o tom, že Mikuláš a čert budou muset mít roušku jako všechny ostatní pozemské bytosti a říká, že umí léčit covid, ale neumí léčit lidskou duši a takovýhle věci říká na těch tiskových konferencích. A to, že by řekl tohleto, že chce sáhnout jako úplně nevídaným způsobem do soukromí obyvatel, byť ve jménu dobré věci, ve jménu tedy ochrany před epidemií, to zapomněl říct, to nemůže vydržet, to je blbost. A s tím koronavirem tedy souvisí další věc, a to jsou návštěvy seniorů. Ono to bude platné od soboty, zase není to úplně podle toho psa, ale jak už víme, podle psa se postupovat úplně nemusí. Jo. Důležitý je vědět, v kterým pásmu jsme, a pak čekat, co milostivě vláda nám dovolí. Není to automatický, jo? Takhle to teď je. Vláda se lekla toho, že automaticky bychom získávali nějaký práva podle toho psa a ona o nich nerozhodovala. Tak hned první posun v tom psovi znamená, že jsme se posunuli, teď jsme uprostřed, tedy v té oranžové barvě, no ale musíme čekat, až nám vláda něco dovolí. Jo. A dokonce tady pan Havlíček si dovolil včera říkat, že on otvírá. Ne, že ruší zákaz prodeje, ale on otvírá. Jo? Jako, to je něco jako, já jsem váš taťka. Říkejte mi tati. Ale hezky mi říkejte tati. Ne tak jako jenom tati. Říkejte mi tatínku, ty seš tak hodnej, že jsi nám zase otevřel obchody. Takhle to máte říkat. No. Jo. A ta vláda nám teda dovolila navštívit naše seniory od soboty, ale jenom s testem. Ono je to celkem pochopitelný. Jo. Senioři jsou nejohroženější skupinou obyvatel. Ale současně musíme říci, že jim v domovech seniorů ten čas běží rychleji než nám. Průměrný věk lidí v domovech seniorů je 84 roku. Tam jsou opravdu velmi staří lidé. A vzhledem k průměrnému věku dožití a perspektivě, kolika let mají před sebou většina obyvatel domovů seniorů, tak ten měsíc pro ně může být strašně dlouhá doba. A nebo dokonce možná moc dlouhá doba. Tak já jsem rád, že aspoň za zpřísněných podmínek je možné za našimi seniory od soboty dojít. Jo, a přitom jsem si dělal srandu tady z Havlíčka, z taťky našeho, který nám otevřel. Jo, jestli to jako takhle. To, že si dělám srandu z toho, že nám otevřel Havlíček, taťka, tak to je proto, že on nám nic neotevřel. Otvírají ty živnostníci. A taťka akorát zrušil svůj zákaz. To je od něj hezký, ale nic neotvírá. Jo. A ještě u toho covidu, ještě u toho chvilku zůstane. Ono to tady zmiňuje právo, jo. Roušky v halách se sportovcům nelíbí.
Blatný, ale neustoupil. To je jedna z největších jako pitomostí, kterou nám tačkové, tady ty tři tačkové teďko nakázali. To je prostě úplně absurdní. Tady náš poeta Blatný, který se jako vybarvuje, jo. Který se fakt jako vybarvuje. To je jako mimořádně ambiciozní člověk, který se fakt jako vybarvuje. On říkal doslova toto. Hluboký výdech sportovce a fyzické projevy těla sportovce jsou riziko. Ano. Když sportuju, tak se zadýchávám. Když se zadýchávám, mám hluboký výdech. Když mám hluboký výdech, tak když jsem nakažen, tak můžu ty viry rozprsknout kapenky okolo sebe. To je věc negativní. Ty fyzické projevy těla sportovce, o kterých hovořil taťka Blatný, jo, jsou pocení. No když sportuju, tak se potím. A zabránit se tomu má, že se bude sportovat v rouškách. Ty profesionální sportovci nemusí v rouškách. Ty amatérští sportovci musí v rouškách, což samo o sobě je samozřejmě pitomost. Jo. Daleko lepší by bylo ten sport samozřejmě nechat uzavřený dál, protože dovedete si představit, že někdo bude hrát basketbal v roušce, jak by se to jako dělalo, nebo boxovat amatérské utkání v roušce. To je přeci blbost, nebo mě napadá, já nevím, mistrovství Prahy nebo mistrovství Brna dorostu v atletice a běžci na 3 kilometry poběží v roušce v hale. To je přeci úplná pitomost. Když na to sportovci upozorňovali Blatného, tak na tom trvá. Říká, že spravedlnost musí být a tak je to správný. No takhle, až si budeme stěžovat, že naši sportovci zase někde neuspěli, jo, tak jenom si vzpomeňme na to, že jsme jim nařídili sportovat v roušce. Takže sportovat nemůžou. Můžou běhat po lese a zlepšovat svoji fyzickou kondici. Nevím přesně, jestli pro basketbalové utkání je to to nejdůležitější, co je potřeba dělat, ale budiš. Běhejte po lese a počkejte, až taťka vám dovolí při běhu na 3 kilometry v hale sundat roušku. A pak je taková událost, o který hovoří média celé republiky. A to je ten požadavek prezidenta republiky, aby mu bezpečnostní informační služba sdělila jména, seznam a bydliště asi ruských špionů, pokud je má. No. Takhle. Prezident republiky může dávat úkoly bezpečnostní informační službě. Prezident republiky podle zákona může dostávat informace a zprávy od bezpečnostní informační služby. Z pohledu formálního, ten požadavek prezidenta republiky je v pořádku. Prezident republiky může dávat pokyny bezpečnostní informační službě. Jde o to, jestli bezpečnostní informační služba mu tu odpověď dá a vyhodnotí si, že mu ji dát může. Já bych řekl, že to, co chce prezident Zeman po bezpečnostní informační službě, jména ruských špionů, je jako nehoráznost. Jo. V dnešních dnech, kdy jeho poradce Nejedlý jel do Moskvy jednat tam s poradcem ruského prezidenta údajně o tom, že Putin má navštívit Prahu anebo Zeman má navštívit Moskvu. A novináři i politici jako protestují a říkají, ne, my tomu nevěříme. My chceme vidět, co tam dělal, jaký měl zadání, s kým tam mluvil, o čem tam mluvil a kdo to platil. Dokonce lidovci chtějí k tomu svolat mimořádnou schůzi poslanecké sněmovny. Zdvižený obočí jsme viděli i u ministra Petříčka. To dám napůl, jo, aby se moc netěšil, ale zdvižení v obočí měl. A do toho, v těchto dnech, den potom, co se ten Nejedlý vrátil z Moskvy, chce prezident republiky seznam ruských špionů. Divný, že jo? Takhle. Pravda je taková, že bezpečnostní informační služba mu nemůže neodpovědět. To nejde, to by zase bylo protizákonné. Prezident republiky může dávat pokyny. Já bych tipnul, že mu odpoví nějak kulantně. Jo. Nějak to zaobalí a žádný jméno a adresu mu nedají. Každopádně je jako divný, že se o tom vůbec mluví, že jo? Že to tajná služba? Tak to má být tajný, bych řekl.
No, pojďme k další zprávě. Poslední zpráva před rozhovorem, jo. Zpráva k Babišově střetu zájmu. Teď to vypadá, že Evropská komise definitivně uzná Babišovo střet zájmu. A teď bedlivě poslouchejte. Oni už vydali předběžnou zprávu někdy na jaře. A říkali, že Babiš je ve střetu zájmu. Respektive, že má vliv na rozhodování koncernu Agrofert. Jo? A Babiš říkal, že to není pravda. Že žádný vliv na to nemá. A strašně se snažila třeba ministryně Dostálová vysvětlit, že Andrej Babiš žádný vliv na holding Agrofert nemá. A taky její úřad poslal odpověď na tu předběžnou zprávu, která měla 250 stran. No, 250 stran, to je takovejhle fascikl, který vysvětloval, že Andrej Babiš žádný vliv na Agrofert nemá. Jo, tak se snažili. Andrej Babiš říkal, že to není pravda, že on ten Agrofert nevlastní, že ho vložil do těch svěřenských fondů a ten někdo řídí, že se o to nestará, že má k svých starostí dost. No, zlí jazykové říkali, že ten fond řídí jeho manželka a jeho advokáti a že o tom asi něco ví. Respektive i kdyby nevěděl, tak by mohl vědět. A ta Evropská komise říkala, prosím vás, podle našeho zákona, podle práva Evropské unie je to tak, že střet zájmu je tehdy, když může mít ten člověk, který je ve veřejné funkci, vliv na rozhodování holdingu nebo nějakého podniku, který současně bere dotace z Evropské unie. To je to, co nás zajímá. Jestli současně bere dotace z vašeho rozpočtu českého, anebo získává český státní zakázky, to Evropskou unii nezajímá, těm je to jedno. Nám jde o evropské peníze, protože ty peníze patří Evropanům. A my jsme rozhodli, že nesmí ty podniky, kde mají vliv veřejní činitelé, ovlivňovat. Pokud je ovlivňují, tak si dělejte, co chcete, ale bez našich peněz. Rozumíte? Takhle to je. Andrej Babiš říkal, že to je blbost, že na to žádný vliv jako nemá. No a teď to vypadá, že těch 250 stránek ministrně Dostálový byla hezká zkouška, jak se z toho dostat, ale vypadá to, že Evropská komise opravdu rozhodne, že Andrej Babiš ve střetu zájmu je. Pravděpodobně to prej přijde v lednu. Pak se asi bude nějak odvolávat nebo soudit, ale na tom už se jako nic nezmění. Jo. Pokud oni to v takhle sledovaném případu došetřili, probrali se těma 250 stránkama odvolání nebo vyjádření, který tam odešlo od Dostálový, tak už se na tom nic nezmění. Takhle, je to trochu ostuda. Pro ten Agrofert to znamená, že nemůže čerpat evropský dotace. Já nevím, do jaký míry je to pro Agrofert problém. Jo? Já bych řekl, že to pro Agrofert velký problém není. Jo? Nelze očekávat, že Agrofert nepřežije bez evropských dotací. To je blbost. Přežije. To je dostatečně firma, silná firma. Akorát si myslím, že ředitel Agrofertu říká, šišmarja, toho Babiše nám byl čert dlužný. Řekl bych, že je to taky pro nás trochu ostuda. No, ale co se dá dělat? A ještě než zase budu tepat do vlády a do takových věcí, tak teď nás čeká první rozhovor. Já myslím, že docela zajímavý. Tak a teď nastal čas na rozhovor. Mým hostem je nejmladší senátorka České republiky za Piráty, paní doktorka Adéla Šípová. Dobrý večer, paní senátorko. Dobrý den, já jsem paní magistra. No, magistrále, tak to je rovnocené právnické vzdělání. Jste advokátka. Paní senátorko, já jsem si přečetl váš životopis a ten je poměrně impozantní. Nejenže jste tedy advokátko a vzdělaná dáma, ale založila jste celou řadu neziskových organizací, pořádáte kulturní akce a účastníte se společenského života v tom dobrém slova smyslu. Šla jste do politiky proč? Jako páchat dobro? No, vlastně poměry, asi ano, vystihl jste to vlastně docela dobře. Je to asi takhle jednoduché. No. Já jsem samozřejmě celý život dost pracovala, jako advokátka jsem se dostala ke spoustě záležitostí, které bylo třeba řešit a občas mě přišlo, že některé věci jsou zbytečně zaseknuté, mohly by se dělat jinak, mohly by se dělat systematičtěji, takže jsem si říkala, tak
zkusím to do té politiky. Proč ne? Teď už jste v Senátu, jste jednou z nejčelnějších představitelek Pirátské strany, což je dneska strana velká. Už vás ty iluze přecházejí, když už jste do té politiky jako vhlédla a jste, teď už se říká moderně, insider? Mm-hmm. Já jsem, bo žádné iluze zatím nepřišla. Zatím je to dobrý. Jste senátorkou a teď Senát začíná být tedy velmi důležitá instituce. Nejen, že by někdy nebyl, ale teď je to velmi viditelné, jako určitá pojistka. Vy jste advokátka, tak svoji roli sehrává třeba v ústavním soudu při jmenování ústavních soudců, který se ukazuje jako velmi důležitá pojistka. Senát se ukazuje jako velmi viditelná a důležitá pojistka, zejména v těchto dobách, kdy poslanecká sněmovna se začíná chovat možná zvláštně. Narážím na to, že teď na stole máte daňové změny. Tu mimořádně diskutovanou věc. Zrušení superhrubé mzdy, zvýšení slevy na poplatníka. Jak to tam dopadne? Jak to dopadne, to samozřejmě nevím. O tom intenzivně ještě jednáme, jaká budou. Připravujeme pozměňovací návrhy v rámci Senátu, takže uvidíme, jak to dopadne. To vám říct nemůžu, to jste určitě ani nečekal, že bych vám řekla, jak to dopadne. No, ale musíte už, ta první kola jednání proběhly uvnitř Senátu. Já se tedy moc nevyznám, jak je to tam rozložené, nebo nevím žádné jaksi vnitřní informace nebo něco, co by unikalo se senátorských klubů, ale už nějak tak jako tušíte, předpokládám. Jo. Ten hlavní spor je o tom, jestli projde návrh vašeho, nepozměňovací návrh vašeho kolegy, pana Ferjenčíka, který zvedl výrazně tu slevu na dani. Nebo návrh Andreje Babiše, což je teda zrušení té superhrubé mzdy a zachování 15% sazby. No. Já vám samozřejmě neřeknu, jak to dopadne, to nevím ani, ale můžete se mě samozřejmě zeptat, jaký je můj postoj k těmto dvěma variantám, které stojí podle mého názoru proti sobě. A já jsem tedy zastáncem té varianty, kterou předložil pan Ferjenčík, protože jedná se o slevu pro poplatníka, která zajistí zejména daňovou úlevu těm, kteří to nejvíc potřebují, což jsou lidé s nízkými příjmy. A protože si myslím, že tito lidé právě každou tisícovku, kterou ušetří, zpět vrátí do spotřeby, tak to je přesně to, co náš rozpočet potřebuje. Takže já jsem pro, aby jsme přijali tuto variantu. Mimochodem, dnes prezident republiky řekl, že pokud ten daňový balíček bude obsahovat obě dvě ty změny, tak to nepodepíše. Což by znamenalo, že se to nemůže stihnout do konce roku. A daně by pravděpodobně na příští rok zůstaly stejné, jako jsou teď. Je to varianta, s kterou počítáte? Já věřím, že dospějeme k nějakému rozumnému řešení. To znamená, že ta situace nezůstane v takovém stavu, v jakém přišla z poslanecké sněmovny. To znamená, předpokládám, že pan prezident nebude tuto situaci vůbec řešit. Protože s tímhle, jak nám to tady došlo do Senátu, to je situace, kterou nemůžeme Já vím, že to není vaše starost, ale do určité míry je to také vaše starost, protože přes Senát jdou všechny zákony, včetně zákonu o státním rozpočtu, který se má schvalovat 16. prosince. A tak, jak je to teď nadhozeno, měl by být v mínusu 320 miliard. Pravděpodobně podle výsledku jednání, odhadu jednání o zákonu daňovém, tedy zákonu o dani z příjmu, bude muset být navýšen možná až o 100 miliard, možná až o 130 miliard, možná o 80, ale o moc méně to asi nebude. Jak se nám budete tvářit na ten státní rozpočet? 400 miliard bude realita. Za letošní rok bude realita plus minus také 400 miliard. Dnes vyšly čísla, kdy ke konci listopadu je tedy deficit státního rozpočtu 340. Tak. No, o tom, jaká je realita, to se trošku bojím, že tady neví nikdo, protože rozpočet tak, jak je připraven, tak respektive sestaven, tak se domnívám, že vůbec nevychází z nějakých reálných dat. To je věc, která mě nesmírně trápí. No, nevíme vůbec, jaké budeme mít příjmy a zároveň ani výdaje, které musí nějakým způsobem s těmi příjmy korespondovat. Zatím nevíme, jakým způsobem vláda bude, kde bude škrtat.
pokud budou příjmy nižší. Takže... Zatím to vypadá, že oni jako neškrtají. Jo? Teď se zdá, já tomu říkám, rozpočtový karneval. Je to... Snížily se daně, což bývá v normální situaci takové, že proti tomu odpovídá snížení výdajů státního rozpočtu. Pokud mi vypadnou příjmy, tak mi se sníží i výdaje. S ohledem na covid, s ekonomickou krizi, společenskou krizi, tak na výdaje se nesahá a to v podstatě v žádné oblasti, ale na příjmy ano, s odůvodněním toho, že lidem zůstane víc peněz v peněženkách. To sice ano, ale jednou ty dluhy bude muset někdo zaplatit. My už to teda nebudeme. Vy možná jo, já už asi ne, já už budu v důchodu. Já jsem z toho stejně rozmrzela asi tak jako vy, protože nevím vůbec, jaké jsou ty odhady, kam až my jednoho dne narazíme na nějaký dluhový strop. Nebude už možnost se takto zadlužovat a to na tyto věci předpokládám se budou senátoři v rámci rozpravy Aleny Schillerové ptát a věřím, že snad ještě někdo z vlády má trochu rozumu a budeme hledat konečně nějaké řešení. Tak dobře, tak ty škrty, jenom oblasti, ve kterých byste škrtala? Jenom oblasti. Já bohužel vám neřeknu, ve kterých oblastech bych škrtala, protože to není moje kompetence, takže k tomu vám mnoho neřeknu. Můžu vám říct, že se na mě obrací jako na senátorku, starostové obcí, znepokojení výpadky. V podstatě hejtmané, kteří píšou, vypadne nám 22 miliard. My budeme muset někde škrtat. Na to hnutí ano říká, no tak my to nějak budeme kompenzovat, uvidíme. No, ale je otázka, hodný. Z čeho to budou kompenzovat, protože ten výpadek nejen, že peníze vypadnou obcím a krajům, ale vypadnou i z toho státního rozpočtu. Ani stát nebude mít tolik peněz, jako jsme byli dosud zvyklí, takže i Andrej Babiš bude muset přemýšlet o tom, kde ty peníze vezme. On si je samozřejmě nenatiskne. Jenom osobní tip je, že ten počet lidí, narůstající počet státních úředníků je dramatický. Pořád to roste. Přes všechny řeči o digitalizaci, přes všechny řeči o úsporách na osobních nákladech, škrtání mrtvých duší a tak dále, tak se nic takového jako neděje. To by byl teda můj osobní typ. Já vím, že každý úředník si nějakou práci najde. To je jasné. Teď je otázka, jestli je to potřeba. No. No, my mnoho úředníků samozřejmě potřebujeme. Někteří možná jsou trošku navíc, ale pokud dojde k tak razantnímu výpadku v rozpočtu, tak bohužel se obávám, že dojde k tomu, že obce nebudou mít tolik peněz na investice typu něčeho, co už potřebujou opravit, něco, co už bude zapotřebí vyměnit, tak to všechno budou věci, které budou muset být odloženy a my to všichni uvidíme. Uvidíme to na vlastní oči. Já jsem narážel jenom na vznik dalších úřadů. Teď má vzniknout centrální stavební úřad. Teď zase slyšíme, že pod ministerstvem zdravotnictví by tedy měl vzniknout nový úřad, nějaká centrální hygienická správa a tak. No ale teď z jiného soudku politického. Váš názor, proč Piráti zažívají takhle raketový vzestup? Vy jste to sama zažila. Byla jste poměrně neznámou začínající političkou, která ano, v určitém okruhu lidí, kteří se starají a zajímají o neziskový sektor, o kulturní akce, jste tak neznámou političkou nebyla, ale pro širokou veřejnost nepříliš známou. A zažila jste dramatický vzestup v obvodě Kladno, v senátorském obvodě Kladno, kde jste zvítězila oproti takovému matadorovi politiky, panu Bendlovi z ODS, jako dramatickým rozdílem. Myslím, že jste dostala 67% ve druhém kole a on jenom 17, což pokud si dobře pamatuju, byl největší rozdíl, který senátor získal v těchto senátorských volbách. Bod číslo 1. Průzkumy veřejného mínění. Já vím, je daleko před volbami, jsou to jenom průzkumy, ale něco to napovídá. 21% Piráti, jednoznačně druhá nejsilnější strana a upřímně, už to není tak daleko. Stačí 2-3 průšvihy Andreje Babiše a už to bude poměrně blízko. Čím to je? Všechny strany říkají, že chtějí lepší dopravu. Všechny strany říkají, že chtějí lepší životní prostředí. Všechny strany říkají, že chtějí lepší kulturu a více kultury. Všechny strany říkají, že chtějí lepší školství a tak dále a tak dále. Když si porovnáme volební programy stran, oni jsou víceméně podobné. I kdybyste se vy jako Piráti porovnávali s ČSSD, tak v jednotlivostech možná rozdílní jste, ale to, že máte v volebním programu napsáno, že chcete lepší svět, to máte všichni. Čím to je, že vy jste tady na 21% a KDU 4, KSČM, ano dobře, tak KSČM necháme stranou, ale TOP 09, 5,5, ČSSD 3.
Já si myslím, že je to prostě jednoduchý. Je to tím, že Piráti pracují a je to vidět a lidé tomu věří. Když vidíte, jakým způsobem poslanci v poslanecké sněmovně, piráčtí poslanci navrhují něco, tak dokážou to vysvětlit, dokážou to prezentovat a zároveň podle toho, co říkají, tak také jednají. Takže myslím si, že to vlastně voliči vidí a důvěřují v podstatě Pirátům, takže to za to A je to tím, že pracujete, protože tak ostatní poslanci taky pracují, ale když se podívejte, Piráti a Starostové, což je ta rodící vaše koalice, jsou poměrně vysoko a upřímně pan Rakušan jako lídr Starostů je pro mě taková neokoukaná tvář. Dobře mluví, evidentně je... Na sobě pracuje ve smyslu, že dobře vypadá, protože je pracovitý, protože pravděpodobně sportuje pan Bartoš podobně. Působí mladistvě, ty věci má odpracované. Je to tímhletím, a teď se nechci nikoho dotknout, v podstatě generačním střetem? Že vy prostě jste mladistvější, přicházíte s novými věci. Mnohdy vypadají piráčtí poslanci nekonformně. Mluvím o panu Bartošovi nebo panu Ferjenčíkovi, i když pan Bartoš například oproti panu Hamáčkovi není věkově nějak daleko. Já, víte, teď nechci se dotknout někoho s ohledem na jeho věk nebo něco podobného. Jenom přemýšlím a uvažuji, čím to je ten raketový vzestup. Já mám třeba jedno z možných vysvětlení a to je to, že na rozdíl třeba od Starostů a nezávislých Piráti pracují v té pozici, kterou mají a nekumulují funkce, což jako samozřejmě nechci tady nic říkat, ale tím pádem mají víc času na to soustředit se na to, co dělají. A já sama jsem se složila jsem mandát v rámci krajského zastupitelstva, protože to, co jsem říkala, nechci kumulovat funkce, tak jsem tak učinila a tím pádem se můžu naplno věnovat té senátorské funkci. A tím pádem máme více času opravdu navrhovat takové změny zákonů, o kterých mluvíme. Takže nejenom, že mluvíme, ale i konáme. Víte, piráčtí poslanci bylo pro mě velké překvapení. Já jsem za A očekával, protože jsou to většinou mladí lidé, ať je to pan Michálek, ať je to pan Bartoš, pan Ferjenčík a další a další a další, že to tolik neznají tu profesi, neznají ten legislativní proces, nebudou znát tolik proces schvalování zákonů a ta sněmovna jako sešrotuje. V smyslu, že zabřednou do toho zaběhlého systému a nedokáží z něj vystoupit. A ona to není pravda. Ať jsem přišel kterýkoliv pirátský poslanec, tak měl všechno odpracované. Vždycky přesně všechno věděl. A to můžete říct kterýkoliv. Skutečně neznal jsem nepřipraveného pirátského poslance. Je to tím, jak tu stranu pan Bartoš vede? Je to vaší kulturou nebo tou vaší transparentností v tom směru toho vašeho vnitřního systému, že máte nějaký, pokud vím, poměrně komplikovaný systém, kde si všechny svoje schůzky zapisujete, všechny svoje pracovní postupy a tak, čím to je? Myslím si, že jste to hezky popsal. Mně se na té straně přesně tohle líbí, protože tím, jak je demokratická, tím, jak my už v rámci té strany spolu hodně komunikujeme, tak vlastně i ti, kteří nejsou zvolení, tak už sami se učí tomu politickému řemeslu. To znamená, že když my vejdeme do poslanecké sněmovny nebo jako do senátu, jako já, tak jsme dobře připraveni na to jednat i s těmi ostatními partnery, v podstatě ostatními poslanci. A jsme také zvyklí na to připravit se na jednání tím, že si zajistíme dostatek podkladů od odborníků. To je jako pravda. To vidět i na tom daňovém balíčku, kde vlastně ta varianta pirátská vychází z doporučení ekonomů, nevychází z něčeho, co... No akorát se to smotalo, protože byly přijaty obě dvě, jak ta změna Andreje Babiše, tak změna pana Ferjenčíka. A to je ta svíza. Zamotalo. Víte, ta vaše transparentnost, jak vy jste říkali, že ve svém systému hlásíte všechny schůzky, pokud vám někdo řekne, že chce nějakou protislužbu, nebo že abyste vy jako politička nebo nějaký pirátský poslanec něco zařídil, něco protlačili, tak to do toho svého systému dáte a informujete o tom vedení strany. Funguje to? Obrací se na vás lobbysti nebo jste je prostě odstrašili? Protože o tom, že by se lobbysti neobraceli na politiky, o tom se dá pochybovat. Viděli jsme teď tu stravenkovou lobby, loterijní lobby, jak dokáže velmi efektivně tlačit na politiky. Já můžu mluvit jenom ze své vlastní zkušenosti.
Na mě se obrátili některé spolky v souvislosti se zákazem klecového chovu slepic a potom v souvislosti s odpady a samozřejmě většinou to probíhá tak, že mi napíšou e-mail a sdělí mi své stanovisko. Takže takhle to funguje. Jestli to někoho odradilo mě kontaktovat, to já nemůžu říct, protože to samozřejmě nevím. Já se snažím, teď je to taková kauza, probíhá kauza jakýsi lobista, který se jmenuje Rittig, byl souzen mnoho let za úplatky nebo nějaké nelegální vyvádění peněz pražského dopravního podniku a bylo to tak, že pražský dopravní podnik zadal zakázku na tisk jízdenek a ta tiskárna posílala provizi někam do Karibiku, aby ta provize nebo část z ní se vrátila na konto toho pana Rittiga. Soudilo se to 8 let a soud rozhodl, že jsou nevinní. Oba dva jsme právníci, nebudeme hodnotit rozhodnutí soudu, ale tohle je jenom taková velmi viditelná špička ledovce, takových různých zařízení zakázek, které se, tady máme pana Rittiga, jo, ale takových různých zařízení zakázek a běhání provizí z různých státních zakázek, to se přeci vědělo, že se tady desítky let dělo. A myslíte si, že ten váš systém by to dokázal zabránit, pokud by třeba pan Bartoš se tedy stal předsedou vlády nebo lídrem té koalice, která se teď... No já věřím o tom, že o lobbingu se je vhodné hovořit, protože to je věc, která existuje a je vhodné tomu dát pravidla. Nemusí být ten lobbing samozřejmě nutně špatný, protože pokud je transparentní, tak může přinést i dobré výsledky ve formě toho, že více společností... Tak to vy jste teď popsala celkem dobře na příkladu těch klecových lůžek. Pro mě to, že vám nějaká organizace napíše e-mail a vysvětlí vám svoje argumenty, je v pořádku. V pořádku by nebylo, pokud by nějaký provozovatel drůbežího chovu, který nechce ty zákaz klecových lůžek, vám přišel a řekl, prosím vás, mě by ta změna stála 100 milionů korun. Když to neprojde, tak já nebudu muset vydat 100 milionů korun. Paní senátorko, když mi to zařídíte, tady máte 5. To asi lobbing není úplně v pořádku. A ten lobbing je tady vnímán, tak jak říkám, v podstatě jako úplatky. A to mi samozřejmě vadí, tak se ptám, jak na to. Mně se to v životě nestalo, takže já vám nemůžu k tomu nic říct. Mě nikdy nikdo nic nenabídnul a jsem tomu ráda, protože to by bylo krajně nepříjemné. No ne, na to se ptám, protože jste... To odmítnout, no, protože respektive vůbec. Na to se ptám, jestli to hlášení těch kontaktů je účinná zbraň proti lobbingu. No, protože vám to pravděpodobně nikdo nenabídne, protože tuší, že byste to napsala do svého systému a vaši právníci by podali trestní oznámení a bude bude průšvih. Takhle to funguje samozřejmě a je to asi vidět i právě v té praxi, že já to poznám, že mě nikdo žádný úplatek nenabízel, protože by to někde mohlo někde viset. Paní senátorko, já budu moc rád, když přijdete ještě příště. Pro dnešek vám děkuju za vaši návštěvu, za vaše odpovědi, protože náš čas vypršel. Moc vám děkuju za pozvání. Tak tenhle rozhovor pro mě byl milý překvapení. Ona do toho rozhovoru opravdu šla, myslím, Adéla Šípová, tak jako čestně, jo, neuhybala a já jsem cítil jako relativně snadnou příležitost jí dotlačit kam potřebuju, pokud bych chtěl, nebo jí na něco nachytat, nebo jí grilovat a tak, protože ona se upřímně snažila odpovědět opravdu na to, co se ptám. A to je hrozně cenný, jo. Taky mimochodem jsem se nesnažil nějakým způsobem grilovat nebo trápit. Mě fakt zajímaly její názory. Ty politický matadoři, jo. Tadyhle taťka Havlíček, jo. Babiš, který se s tím vůbec nemaže, jo. Nebo i třeba Tomio Okamura. Tomio Okamura, kde máme Tomio Okamuru? Tady. Tak ty, dobře, dám ho napůl, jo. Nebo tak, no, napůl. Tak ty odpovědi vedou jinak, jo. Oni jsou zkušený a vědí, že si vždycky to svý řeknou, jo. Babiš se s tím vůbec nemaže, ten... neodpovídá vůbec, na co se ho ptáte. On jde do studia s tím, co si chce říct. Já nevím, jestli na to má nějaký poradce, ty Prchaly a Ořechovský, který mu napíšou, pane premiére, veřejnost chce slyšet tohle, tak jim to řekněte. A on vás vůbec neposlouchá. S Babišem v podstatě nejde vést normální rozhovor. Jo. Pokud se vracíte k tomu, na co se ho vy chcete ptát, tak on vás přehlíží jak krajinu.
A maximálně, když ho to začne otravovat, tak vás seřve v průběhu toho rozhovoru. On si prostě chce něco říct. A když ho pozvete na rozhovor, tak je to mediální prostor, kde si může něco říct. Na co se ho ptáte, ho v zásadě vůbec nezajímá. Tady je Havlíček, taťka Havlíček, no tak ten mluví strašně rychle. Aspoň zhruba se drží tématu. Nedá se zastavit, to prostě nejde. A smotá pátý přes devátý tak, jak se mu to hodí. A navíc lže. Někdy. Jako třeba dneska s tím e-shopem. Tomio Okamura nelže. On říká to, co si myslí. Pokud by měl říct něco, co mu nevyhovuje, tak se tomu vyhne, jo. A stále se vrací k těm svým 10 bodům, který on má v hlavě, těm svým programovým prioritám. Ať se ho zeptáte na cokoliv, vždycky k tomu nějak dojde. Jo, to je prostě, když se ho zeptáte na státní rozpočet, on okamžitě začne v Afghánistánu. Protože tam odtaď bychom měli stáhnout vojáky a ušetřili bychom a tak. Tyhle ty přesmyčky, ty jsou prostě normální. U Adély Šípový tomu tak nebylo a já jsem si toho cenil. To bylo dobrý. A druhá věc, která mě na perátech baví, jo, jsou ty lobbysti a korupce. Ono to vypadá, že ten systém, kdy oni si píšou, s kým se setkali, dávají to na ty svoje fóra, rozumíte? Piráti mají, já to přesně neznám, já nejsem členem Pirátu, to znamená, do toho nemám přístup, já jenom vidím, jak to vypadá zvenku, tak to je hrozně zajímavý. Oni opravdu si tam vkládají průběh tedy svých schůzek pirátských, ať už poslaneckého klubu, nebo já nevím, místní organizace tady na Praze 5 a tak. Prostě, když se schází Piráti, řeší politiku, tak o tom píšou zápisy, dávají to do toho systému. A kde ostatní podle různých stupňů to můžou vidět a tak. Tak jim ten systém umožňuje dělat vnitrostranický referenda. Velmi rychle, jak jsou zvyklí to používat. A vedení Pirátů něco neví. Co si myslí členská základna o tom nebo onom, no tak jsou schopni takhle online si to velmi rychle zjistit, což je jakoby dobrý. Proč o tom mluvím? Když po nich někdo něco chce, když s nima jako jedná, jako se poslanci nebo zastupiteli a tak, tak oni jsou povinní tam napsat nějaký krátký zápis, o čem s tím člověkem jednali, proč s ním došel a tak. A ten důvod je jednoznačný, aby všichni, kdo jednají s pirátskými představiteli, ať už je to, já nevím, zastupitel Mariánských Lázní, pan starosta Mariánských Lázní, který je pirát, nebo pražský primátor, členové zastupitelstev po celé republice, krajských, obecních a tak dále, neřkuli poslanci nebo senátoři, kdokoliv za nimi přijde, musí počítat s tím, že pokud po nich bude chtít něco divného, tak se to pravděpodobně zapíše do toho systému. Musí s tím počítat. Možná ne, možná jo, jestli to ten pirát pochopí, jestli je čestný. Já nevím, jestli jsou všichni piráti čestní, ale ten, kdo za nima přijde, musí počítat s tím, že to někam zapíšou. Typicky, kdyby tady v zákulisí, já jsem přišel za paní senátorku a říkal jsem, paní senátorko, já bych potřeboval jako zařídit, kdyby nějaký zákon se stáhnul nebo to, nemohla byste promluvit se svým kolegou, jestli by to nešlo navrhnout a tak, tak musím počítat s tím, že paní senátorka sedne a napíše v práci ve svý poslanecký kancel, nebo senátorský kanceláři, napíše tenhle ten zápis. Což by bylo jako nemilé, milý Emile. Protože jsem po paní senátorce nic takového nechtěl. To je jiná věc. Ale je to dobrý. Podle mě to jako funguje. Podle mýho názoru všichni ty lobbysti a korupčníci by si dali jako majzla, kdyby tohle museli dělat úplně všichni. To by mě bavilo. Já nevím, jestli by to všichni používali. Já fakt nevím. Ale museli by počítat s tím, že by se to někde zveřejnilo. A v tomhletom ohledu ten pirátský systém je dobrý. Tak, to bylo moje hodnocení, aspoň moje, jo, přínosu tohohle rozhovoru. A my pojďme k dalším událostem, který nás čekají. Rychetský tepal premiéra i prezidenta, píše Právo. Já jsem o tom mluvil. O tom rozhovoru jsem tady včera mluvil i s šéfem ODS Petrem Fialou. Mně se ten rozhovor jako líbil. Já prostě si trvám na tom, že ten rozhovor byl dobrý. Předseda ústavního soudu je osobnost nejen soudce, ale je to velmi respektovaná osobnost, nejvyšší představitel justice, který má právo se vyjadřovat nejen k právním otázkám, ale i k těm vrcholně politickým otázkám. Mimochodem, pokud můžou mít dopad do ústavního pořádku. A on mluvil o premiérovi a o prezidentovi. Ano, o obou dvou mluvil nelichotivě. A spousta politiků a
K mému překvapení třeba i komentátoři Hospodářských novin ho začali kritizovat a říkat, počkejte, je to předseda Ústavního soudu, ten má mluvit o justičních věcech a nemá se míchat do politiky. A pak jsem četl spoustu komentářů. Ha! Rychetský mluvil o politicích, což znamená jeho přípravu na prezidentskou kampaň. Nezapomeňme, že nové prezidentské volby už jsou v podstatě za dveřmi. Za pár týdnů máme rok 2021 a v lednu roku 2023, to znamená za dva roky, se budou konat prezidentské volby. No, to už je nejvyšší čas o sobě dát vědět a tak. A já si to nemyslím. Já si nemyslím, že by Pavel Rychetský chtěl kandidovat na prezidenta republiky. Nemůžu to vyloučit, já ho neznám, viděl jsem ho jednou v životě. Ale nemyslím si, že ten motiv byl dán tímto. To, že se vyjadřoval o premiérovi a prezidentovi. A znova opakuju, ústavní soudce a předseda Ústavního soudu se nevyjadřuje jenom o zákonech. Když přeci vidíme, do jaké míry osobnost lidí, kteří zastávají nejvyšší ústavní funkce, ovlivňuje rozhodování těchto ústavních činitelů. A rozhodování ústavních činitelů je na jejich libovůli v případě těch nejvyšších ústavních činitelů poměrně široké ta možnost. Vemte si prezidenta republiky. Jmenování či nejmenování rektorů. Jmenování či nejmenování generálu. Pamatujete si debatu o panu Koudelkovi. Jmenování či nejmenování velvyslanců a tak dále a tak dále. Poslední debata o tom, jestli může úkolovat tajné služby tím, že by prezident republiky chtěl jména špionů. To jsme si komentovali. U premiéra a vlády? No, teď jsme v nouzovém stavu. Teď šéf Ústavního soudu říkal, ale přeci nedostatek právního vědomí u premiéra mimochodem znamenal, že vláda naprosto bezprecedentně zavřela hranice směrem ven. A předseda Ústavního soudu správně říká, to je naprosto protiústavní. Ústava byla přijímána v době, kdy jsme si moc dobře pamatovali, co jsou to uzavřené hranice. Ten zákaz, ta svoboda pohybu, tam není jenom proto, že tam bývá. Ta svoboda pohybu je tam také proto, že si moc dobře pamatujeme, co to znamená uzavření hranic. A předseda Ústavního soudu měl pravdu. A já jsem přesvědčen o tom, že předseda Ústavního soudu má právo být morální autoritou. Tak, teď jsem se za něj postavil. A pojďme k dalším. To jsme si tady řekli. Prezident Zeman chce jména ruských špionů. A někdo si říká, že by taky to mohl chtít proto, aby to těm Rusákům prásknul. On nebo jeho poradci a tak. Aby se jim zavděčili. Když už hold ten Temelín nedopad, s těma Dukovanama to taky nevypadá dobře. Ale to jsou jenom to, co zlí jazykové tvrdí. Že ten poradce Nejedlý tam spíš byl předvolaný, protože mu říkali, prosím vás, tam tady říkali, že bude dostavba Temelína a to je u ledu, no. Že prý to bude až po volbách, no, akorát kdo ví, kdo tam bude po těch volbách. No a tady pan prezident končí v roce 2023 a pokud to dobře čteme, tu vaši ústavu, tak pak už pokračovat jako nemůže, no. Tadyhle Dukovany, taky žádnej trhák, ještě se to nevypsalo. A je okolo toho Binec a už chtějí, abyste nás vyloučili jenom kvůli tomu, že jsme Rusové. Prosím vás, co to má znamenat? Já bych teda osobně typoval, že ty schůzky toho pana poradce byly takhle nějak. Jo. A že to nebylo o žádný tý návštěvě Putina v Praze. Já nevím, já jsem četl, že Putin má dvě letadla, aby nikdo nevěděl, v kterým zrovna je, a taky 10 různých limuzín, aby nikdo nevěděl, v který zrovna je, a celý tenhle ten ansámbl by jako přiletěl do Prahy. Ježišmarja, proč by to Putin dělal? No nic.
Hospodářské noviny, moje oblíbené noviny, dneska nepsali nic zásadně zajímavého, kromě toho, že firmy, které hlásí, že mají vakcínu, jo, tak zažívají růst na burzách. Jo. Já mimochodem v tom druhém rozhovoru jsem se na to ptal, v tom rozhovoru, který nás čeká, proč to tak je, jestli náhodou ty každodenní zprávy o postupu různých firm při výrobě těch vakcín nejsou daný především tím, že se na tom vydělávají prachy. Ne prodejem té vakcíny, no ale rozumíte, když si koupíte akcie nějaký farmaceutické firmy, o který víte, že za týden ohlásí, že má vakcínu, tak na tom nemůžete prodělat. No a Hospodářské noviny ještě říkají něco o tom auditu Babiše, jestli je nebo není ve střetu zájmu, ale to jsme si říkali, kromě toho, jako Babiš fakt je ve střetu zájmu. No nic. Teď se budeme bavit o lékařských věcech, o covidu s jedním z nejuznávanějších českých lékařů. Tak a nastal čas na rozhovor. Tentokrát s panem profesorem Petrem Arnbergerem. Dobrý večer, pane profesore. Dobrý večer. Já bych chtěl dodat, že jste ředitel fakultní nemocnice Královské Vinohrady a také jeden z nejznámějších českých lékařů. Tak, pane profesore, vzhledem k vaší profesi, vzdělání, jak na tom jsme? Myslím s ohledem na epidemii COVID-19, zdravotní situaci obyvatelstva, situaci nemocnicích a od vás nečekám nic jiného než pravdu. Samozřejmě nic jiného bych tady neříkal. Ta situace, já myslím, že je relativně stabilizovaná. Musíme si říct, že ten virus tady kolem nás poletuje, že k sobě nemůžeme blíž než na ty 2 metry. Čili spíš záleží na tom, jestli se lidé v nějakou dobu víc setkávají nebo míň setkávají a pak se to onemocnění buď víc šíří v té populaci nebo míň. My to pak následně vidíme po nějakých 14 týdnech až 3 nedělích i u nás v nemocnici, že prostě buď těch pacientů trošku víc přibyde, nebo míň přibyde. Jsem rád, že se podařilo někde na tom přelomu září-října přibrzdit rozšiřování toho onemocnění v rámci populace, čili to komunitní šíření, takže jsme to v nemocnicích vydrželi a až na drobné výjimky, které jsme naštěstí ani neviděli v Čechách, ale byly v těch, myslím, dvou moravských nemocnicích, tak jsme nějaké přetížení nezažili. Dokonce naše nemocnice byla schopná pak v tom posledním ještě dramatickém týdnu nabídnout nějaká ta volná lůžka kolegům. Využili toho asi 3 nemocnice, nejvíc to bylo s Příbrami, ale byly i další, kde nám dovezli nějaké pacienty. My spolu mluvíme už, myslím, po 5., po 6. a ono se vlastně to, co jste říkal, v podstatě naplňuje. Ať co se týká chování toho viru, kdy jste říkal, dobře, je to jeden z virů, se kterým musíme počítat. Pokud budeme rozumní, tak to zvládneme, ale nevíme o chování toho viru ještě dost, abychom si byli naprosto jistí. A to se prostě ukázalo jako naprosto správný profesionální pohled. Pokud v téhleté dám pod otázku, je tam něco za tu dobu, kdy jsme se, dejme tomu, neviděli, nebo za dobu posledních měsíců, co vás na tom chování viru překvapilo, ať už nemile nebo mile? Ta nepříjemná skutečnost je v tom, že nevíme, jestli zanechává nějaké trvalé následky. Určitě nějaké malé, v uvozovkách malé, ano, to je třeba to přetrvávání ztráty čichu nebo chuti. Ono to na první pohled vypadá zajímavě, když ztratím chuť, možná nebudu tolik se přejídat, protože mi prostě jídlo nebude chutnat, jim stále stejné dříví bez nějaké zásadní chuti, ale ono je to nepříjemné a jak to pacienti popisují, tak to není jenom o tom vychutnávání si toho jídla, ale vůbec o tom pocitu té konzumace. Ale těch nežádoucích účinků může být celá řada. My jsme už se dočetli v literatuře, zatím naštěstí jenom v literatuře, že třeba nějaký dlouhodobý následek na postiženou plicní tkáň může přetrvávat a eventuálně i progredovat. Takže musíme být opatrnější a fakt asi nejlepší varianta je snažit se prostě nebýt pokud možno nakažen a to onemocnění nedostat a
v klidu si počkat na očkování, které snad žádné následky mít nebude, aspoň ty klinické studie, které jsou, tak ukazují, že to vypadá relativně bezpečně. Teď ještě k tomu covidu. Tu vakcínu, k tomu se vrátíme, ale tu ještě nemáme. Říká se, že tedy z jara nějak, z jara by k dispozici být měla. K tomu se vrátíme, jak to bude probíhat, ale k tomu šíření toho covidu. Zdá se, že opravdu ta opatření, která zamezují kontaktu lidem, zafungovala. A zdá se, že to opravdu zabralo. Ale je tam jedna podotázka zase. Ono se strašně málo testuje. Pamatujete si na tu dobu před několika měsíci nebo před dvěma měsíci, kdy u vás před nemocnicí byly dlouhé fronty, ať už aut nebo lidí, kteří čekali na to testování. Zaregistrovat se na to testování, dostal jste termín mnohdy třeba až za týden nebo za pět dnů. Dneska, když se ráno podíváte na web vaší nemocnice, tak bez problému okolo poledne dostanete termín, možná, když to stihnete i za hodinu. Proč? No, ten zájem se snížil. Na jednu stranu to může být tím, že lidé nejsou tolik nemocní, to je tady jedna věc. Vidíme ten přehled testování z posledních dvou týdnů, kdy jde pořád dolů. Teď v neděli jsme sice říkali, že máme jenom, myslím, 1500 nakažených, ale testovali jsme jenom 6000 lidí, jo, což je prostě strašné. Já myslím, že ten problém je v tom, a to vidíme vlastně i na těch pozitivních testech, že těch pacientů stále je testováno z těch příchozích relativně hodně. My bychom měli představu, že by to mělo být kolem 5% a tak nízko stále nejsme, ano. Čili to je signál, že v té populaci existuje spousta dalších lidí, kteří nakažení jsou a prostě zvládnou to doma čajem s rumem a vypocením a něco proti kašli, něco proti teplotě a tím to končí a vlastně ani na to vyšetření nejdou tak, jak jsou zvyklí z běžné virózy. Na jednu stranu asi je to tím, že člověk si na ten diskomfort zvykne. To znamená, že si řekneme, ono to zase takový drama není, teď já pořádně vlastně nepotřebuji vědět, jestli mám rýmu, anebo jestli je to covid. Na druhou stranu z hlediska populace nám to trošku vadí, protože my si to můžeme dopočítat, kolik vlastně reálně těch lidí asi v té populaci je, ale na druhou stranu i ten člověk, který je nakažený, tak určitě je pro jeho rodinu, pro jeho okolí s výhodou, když ví, že se má víc chránit, než někdo, kdo prostě má opravdu jenom tu rýmu a když někoho nakazí rýmou, tak je to, jak se říká, neléčená rýma trvá 7 dní a léčená týden, že jo, takže jako asi ten rozdíl není tak velký, ale právě zaprvé pro tu organizaci toho zdravotnictví a vůbec přehled, jak to funguje, tak i pro toho konkrétního jedince a jeho okolí ta diagnóza, pokud je možno jí upřesnit, tak je to fajn. To je totiž ta základní otázka. Málo se testuje, ideální stav by byl ten, že bychom neměli žádného nakaženého, kterého dosáhneme po vzoru Turkmenistánu a KLDR, že buď to slovo zakážeme, nebo nebudeme testovat vůbec nikoho. Když nebudeme testovat vůbec nikoho, nebudeme mít žádného pozitivně testovaného. To je relativně jednoduché. Problém je akorát v tom, že ten virus se rozšíří. My sice testujeme, ale málo. A jak vy sám říkáte, těch nakažených pravděpodobně je daleko více, než máme identifikovaných a tedy vytrasovaných anebo v karanténě. A teď se tedy bude rozvolňovat. Otevřou se obchody, otevírají se postupně školy, což je nepochybně dobře. Teď se otevřou obchody ve čtvrtek, otevřou se restaurace. Lze očekávat nějaké vzedmutí druhé vlny. Já jsem chtěl říct příchod třetí vlny, ale to asi je hloupost. Vzedmutí druhé vlny, je to nebezpečné? Tak to nebezpečí v tom zvýšeném kontaktu určitě je. Já vždycky říkám, že si musíme uvědomit a mít vlastně takovou tu vlastní autocenzuru, že prostě ve středu není jiné riziko než ve čtvrtek. To, že ve středu nesmíme jít do hospody a ve čtvrtek už ano, není zásadní rozdíl. A my bychom si měli říct, my si tu hospodu i v ten čtvrtek třeba odpustíme a dáme si radši to pivko doma a prostě snažíme se udržovat tu vzdálenost pořád tak, abychom zbytečně buď my někoho nenakazili, nebo někdo nenakazil nás. A v tomto je, já nejsem příznivcem nějakých zákazů, ale bohužel v tom konci září nebo v říjnu ta populace
byla natolik rozjařená, že prostě neměla tu autocenzuru. A to je škoda, protože my bychom nemuseli nikomu nic zakazovat, kdyby každý si uvědomil, že to, co dělá v rámci nějakých těch nouzových opatření, tak může vlastně dělat dobrovolně také, ale tak to u nás není a občas čekáme, až nám někdo něco nařídí nebo až nás někdo vyléčí. Můžu položit takovou možná obtížnou otázku. Slyším hlasy, čtu si různé komentáře, že na jaře jsme nepostupovali dobře, že jsme naopak postupovali špatně s ohledem na stav národního hospodářství, s ohledem na stav společnosti, protože ta nákaza příliš rozšířená nebyla a že politici neposlouchali odborníky ve smyslu lékaře, ale matematiky, kteří namalovali katastrofické scénáře matematické. Na ně se reagovalo, medicínské nebezpečí tomu neodpovídalo. Zatímco teď se postupuje správně s těmi zábrannými opatřeními. Problém je akorát v tom, že společnost už to hůře přijímá, protože je prostě unavená z toho jara a nevidí světlo na konci tunelu. Je na tom něco? No, ono je to obtížné. Já myslím, že nejen lékaři, ale ani ti matematici nemohou přesně říct, co bude za týden nebo za 14 dní, protože těch variant je vždycky několik. Velmi to záleží na tom, jak třeba ta populace zareaguje na jedno či druhé opatření a my také nejsme schopni říct, jestli všechno to zafungovalo. Tak, čili nemáme nějaké objektivní, řekněme, kritérium, které by nám hodnotilo, jestli ta naše opatření fungují opravdu tak, jak jsme je nastavili, protože to zjistíme až vlastně z počtu případů někdy později. Takže tam je otázka, jak moc to uškrtit. Já to jaro docela dobře vnímám v tom, když jsme viděli ty záběry třeba z Itálie nebo z New Yorku, tak jsme je tady opravdu nechtěli. A když to zastavíte, jak říkám, prostě nechodíte nikam, sedíte doma, děti se učí z počítače, no tak se tolik lidí nenakazí a člověk může být úspěšný. Na druhou stranu, v této fázi ta ekonomika je opravdu jednoznačně zastavená a dokonce známe toho viníka. Na druhou stranu, když to necháte, tak jak to udělali, já nevím, třeba Švédové nebo tak, ono vám to tu ekonomiku stejně postihne. Čili zastaví se vlastně spontánně, že jo, stejně se přestane cestovat, protože jsou všichni nemocní, nechcete, aby... Ani Švédsko nežije ve vzduchoprázdnu, to znamená, ekonomiku omezují ostatní státy. Ta vakcína. Teď se každý den v podstatě nebo každý týden objevují zprávy o různých firmách. Firma Pfizer s firmou BioNTech, pak firma Moderna, pak AstraZeneca. Zdá se, že se všichni blíží do konce toho běhu nebo závodu o vakcínu. Já teda nevím, jestli je to dáno růstem akcí. Taky jsem četl, že ty farmaceutické firmy zažívají nebývalý růst cen akcí. Tak nevím, jestli to předhánění se v těch zprávách není dáno spíše těmito důvody. A nebo jestli je to jako realita. Je to realita, že ke konci roku, možná na začátku příštího roku, budeme mít spolehlivé vakcíny? Tak já doufám, že ano. Ten vývoj vlastně jakéhokoliv léku nebo jakékoliv vakcíny nějakou dobu trvá. Je potřeba aspoň ta základní testování udělat na menších skupinách lidí, ale stejně vlastně dál se ty preparáty sledují. A pochopitelně těch firm začalo hodně a pár jich vykrystalizovalo už s nějakým úspěšným produktem, tak ty akcie stoupají. Já taky jsem měl podezření, když tenkrát byl jeden ten případ nějakého problému po očkování, tak ty akcie klesly a když byl někdo chytrý a věděl, že to je opravdu jenom ten jeden pacient, no tak si jich pár mohl koupit a druhý den teď je to tak, jako zase že už mohl se ziskem prodat. Jedna firma řekne, že má 93% úspěšnost, aby jsme slyšeli hned druhý den, že má 94% úspěšnost, nějaká jiná firma a ta na to zase reaguje, že má 95% a tak. Ale vypadá to podle vašich informací a co vaše komunita lékařská říká,
že opravdu ty vakcíny budou a budou spolehlivé. Já myslím, že ti, kteří dosahují mezi těma 90 a 100%, takže tam ta statistika už vám nějaká čísla moc nezmění a jestli už se tam pak něco započítá, A bude to znamenat konec boje s tím koronavirem? Opravdu? A nebo je to jenom jedna ze součástí jaksi té kolektivní imunity, nebo jak to říci? Je to ten všelék, ta vakcína, upínáme se na ní správně, nebo ne? Tak určitě je potřeba očkovat, protože to je jediné, co můžeme té populaci nabídnout, pokud se ta populace nerozhodne, že dosáhne imunity tím, že onemocní a na nějaké 3 měsíce bude v klidu a pak zase si musí dát pozor, anebo zase onemocnět. A jsou lidi, kteří už to vydrželi 3x a zemřeli až na tom na čtvrtý pokus. Takže jako i tak to jde, ale já bych spíš asi preferoval tu vakcinaci. Já vás bedlivě naslouchám, protože zatím to opravdu je tak, že na vaše slova dochází, jo? Takže vás bedlivě poslouchám. Kratši si musím dát pozor, abych něco neřekl špatného, protože nedávejte si pozor, protože na vaše slova opravdu dochází. A dobře, tak to byl koronavirus a zdravotnictví. Slyšeli jsme, že bylo omezeno jaksi operování, omezena péče nad tu akutní, ty plánované zákroky preventivní a tak dále byly odsouvány. V jakém je to stavu teď české zdravotnictví s ohledem na toto, protože ta logika je jednoznačná. Ano, sice můžeme zabránit jaksi úmrtím nebo vážným následkům s covidem nebo v nemoci covid. Problém je akorát v tom, že pokud odsouvám jiné věci, tak lidé mohou těžce onemocnit nebo dostat se do těžkého stavu, případně i zemřít na něco jiného, jenom proto, že nedostali péči. To je ta druhá mince té autocenzury, že prostě lidé si řeknou, já do té nemocnice nepolezu, protože tam můžu něco chytit. Škoda, že si to neřeknou o hospodě, nebo škoda, že si to neřeknou o kinu nebo divadlu, protože tam se to možná může stát ještě snadněji. My v těch nemocnicích se opravdu snažíme nějakým způsobem ty pacienty od sebe oddělovat a nějak využívat dezinfekce, využívat samozřejmě respirátory a všechno tak, aby to maximální ten přenos, aby se nijak neuskutečnil. Samozřejmě, když se někde objeví na pokoji pacient, který koronavirus má, no tak je samozřejmě větší riziko, když s ním strávíte několik dnů vedle na lůžku, no tak je to rizikovější. Na druhou stranu, opravdu koronavirová infekce není ta úplně nejrizikovější nemoc v medicíně a existuje jich spousta typu nádorových onemocnění, typu třeba... Jak je to s péčí tedy o ty jiné nemoci? Jak to bylo odsouváno? Bylo tady celá řada obav kardiologů, kteří říkali, že nám klesá počet infarktů. Problém je, že on klesá jenom počet těch, kteří jsou diagnostikováni. Oni pravděpodobně celá řada lidí ho dostane, aniž by se dostala do nemocnice. Jsou odsouvány onkologické operace a hlavně preventivní vyšetření, které můžou to onemocnění najít nebo diagnostikovat. Vy jste specialistou dermatolog, že jo? To znamená, že rakovina kůže, melanom je typickou věcí, která, když se přijde pozdě, no tak prostě špatně skončí. No. Je to pravda, s nádorovými onemocněními je potřeba přijít včas. Konkrétně, když vidíte, jak se vám mění mateřské znamenko, tak je dobře si to nechat zkontrolovat. A ono to na první pohled, zvlášť v té dermatologii, vypadá naprosto bezpečně, protože je to flíček, ten vám přeci neublíží. Ale my víme, že tloušťka nádoru u melanomu konkrétně do 1 mm je ještě relativně bezpečná. Tam prostým vyříznutím můžeme nabídnout 5leté přežití více než 90% našich pacientů. Ale pokud už jdete přes 4 mm, což je pořád 0,0 nic, tak tam už to přežití je kolem 60% 5 let a to je škoda, protože ty 3 mm rozdílu dosáhnete relativně brzo. Podle toho některé nádory rostou pomaleji, některé rychleji, ale ty killery za 3-4 měsíce už mohou vyrůst opravdu do té tloušťky, která statisticky nevěští nic dobrého. Na druhou stranu, jako velmi akutní věci typu infarktu myokardu a podobně,
Tam jsme nějaký zásadní propad u nás třeba konkrétně v nemocnici nezaregistrovali, nebo nějaké akutní operace, prasklé střevo a podobně. To člověka dožene do té nemocnice. Ale je pravda, že ty v uvozovkách méně příznakové choroby, které ale mohou být závažné, tak přeci jenom mohou vést k tomu, že ten pacient zůstane doma. Když vás bolí levá ruka, tak si můžete říct, tak jsem si ji třeba namohl. Ale on to může taky být jeden a možná jediný příznak infarktu myokardu. Asi za normálních okolností byste si tu sanitku zavolal, nebo ti ranaři sednou do auta a přijedou. Je to strašně špatně, ale i to je určité řešení. Ale přeci jenom včas se dostanou do té nemocnice, aby se dala udělat třeba koronaroplastika a vlastně druhý den můžete jít, pokud se vám zahojí ta rána, udělají vám koronaroplastiku vám udělají z horní končetiny, tak víceméně můžete jít do práce. Ale a když to zanedbáte, tak prostě máte poškozený myokard a můžete v zásadě i umřít. Čili je to škoda a asi tyhle ty mírnější projevy pak vedou k tomu, že jak se teď objevila ta nová čísla, že přeci jenom máme dvojnásobný počet úmrtí na jednotku času a přitom vlastně těch koronavirových pacientů je jenom polovina, takže ta druhá polovina může být právě z těchto zanedbaných důvodů. Ta úmrtí jsou opravdu vyšší ve srovnání, ať už z průměru, já nevím, teď vyšel nějaký statistika 15-letého průměru, skutečně je to zhruba o 15% vyšší, meziročně je to ještě více, ten počet úmrtí je prostě vyšší. Pane profesore, plně poslední otázka. Já mám takový pocit, že lidi znova získali pocit, že je všechno za námi, že všechno bude dobré. Já jsem si naprosto jist tím, že ve čtvrtek, až se otevřou obchody, až se otevřou restaurace, až vlastně to klíčové pro náš způsob života před koronavirem se jako postupně navrátí, byť s různými omezujícími opatření, ať se to týká dezinfekcí a tak dále a tak dále. Takže lidi na to jako zapomenou a že zase bude průšvih. No. To mám ten pocit. Já myslím, že máte správný pocit a my jsme tu od toho, abychom apelovali, aby prostě pokud možno ty kolektivy nebyly moc pohromadě a aby člověk dodržoval rozestupy, aby prostě do té hospody chodil jenom opravdu, když má extrémní hlad nebo žízeň. Pane profesore, já vám moc děkuji za to, že jste přišel do studia. Děkuji vám za vaše odpovědi. Děkuji a hezký večer. Pan profesor Arenberger, já si ho hrozně vážím a vždycky jsem strašně rád, když sem do studia přijde. On je nejen, že uznávaný lékař. Mimochodem, profesor Arenberger je ten, který vymyslel ten stan proti melanomu. My jsme se tam o tom bavili, že je dermatolog a vymyslel tu obrovskou věc, tu prevenci proti melanomu, to je tedy nádor kůže. Tam ta včasná diagnostika je strašně důležitá. On si to zorganizoval a po městech jsou ty stany proti melanomu, kde tisíce a tisíce lidí si chodí nechat prohlédnout své mateřské znamínka a tak dále. A opravdu už stovky a stovky, možná tisíce lidí tahle ta iniciativa pana profesora zachránila jim život. I kdyby pan profesor už neudělal nikdy nic jiného, tak mu máme být navždycky vděční. Tak, to je můj názor. A co se týká covidu a koronaviru, on od začátku říká to samé. Já jsem to v tom rozhovoru říkal. On s tou svojí klidnou, vzdělanou dikcí a bohatými slovy říká, počkejte, tohle není nejvážnější nemoc, kterou medicína zná. Musíme k ní přistupovat tak, jak se k takovým nemocem má přistupovat. Největší nebezpečí té nemoci, že se velmi rozšíří a rozšíří se mezi ty rizikové skupiny, kde bude potom velký počet zemřelých. On dokonce v době, kdy vrcholila ta obava se zahlcení zdravotnického systému, z toho, že nebudou kapacity pro to, aby lidé dostali péči, nebudou ty dýchací přístroje a v době, kdy jsme měli obavy, že uvidíme v našich televizích podobné obrázky jako v Itálii a podobně, tak říkal, ano, my máme 1000 lůžek, my jsme lékaři, my uděláme všechno. My uděláme prostě všechno, abychom to zvládli a jsem přesvědčen o tom, že to zvládneme. No, zvládli to. No, já jsem rád, že máme takovýhle lidi ve vedení tak velkých institucí jako Fakultní nemocnice Královské Vinohrady a další a další. No a
On, já to nebudu hodnotit, on je prostě jeden z důkazů toho, že naši zdravotníci jsou skvělí. A tímhle bych dnešní týden podle zakončil. Ono se asi nesluší nic více jiného říkat.